Poslední dubnový týden zahájila po dlouhé zimní přestávce provoz jachtařská škola. Vedení školy probíhá pod záštitou jachtařského klubu Těrlicko. Vytáhli jsme lodě, vyhnali jsme myši a pavouky, vyčistili jsme lodě, přichystali jsme plachty a teď se budeme připravovat na vyplutí na vodu. S dětskama, s naší mládeží začínáme, ale samozřejmě začínáme i s většíma jachtařema. V současné době jachtařskou školu navštěvuje 6 dětí a kurzy probíhají dvakrát týdně. Instruktoři vycházejí z mnohaleté tradice, která sahá až do roku 1960 a upřednostňují praxi založenou na názorné výuce přímo na konkrétních plavidlech. Tady jsou pouze dvě lodě, které necháváme tady před loděnici, ale ostatní lodě jsou různě v garážích a taky kluci připravují se na vyplutí. Takže v naší marině přes sezonu je 14 lodí, což je velký počet a dá se s nimi dělat krásné sportovní akce, závody a tak dále. Obec Těrlicko každý rok tento spolek podporuje a díky tomu mohou mít malí jachtaři nové plachetnice. V minulosti klub navštěvovali elitní jachtaři, kteří pravidelně bojovali o první příčky republikových klání. Dnes mají opět dobře nakročeno k dalším sportovním úspěchům a velké naděje vkládají do nejmladších členů. Hodně se těším na to, jak vyplujeme na vodu, protože zatím nemůžeme, protože se to musíme všechno naučit. A zaujal mě jachting, protože jsme byli na atletice a kamarádka mi o tom řekla, že na tom chodí, tak mě to docela hodně zaujalo. Začít může kdokoliv. Tým instruktorů rád předá zkušenosti všem, kteří projeví zájem a budou chtít rozšířit řady nadšenců tohoto sportu. Snad také letošní počasí bude jachtařům přát.